Ahoj lidi, já bych vás rád přivítal u svého dnešního videa a v dnešním videu slavnostně zahájíme sérii videí na přijímačky roku 2024. Takže v tomhle tom videu si řekneme, kdy budou přijímačky, jak budu natáčet, co v těch videích budu dělat, jak často budou vycházet a jak se připravovat podle mýho kanálu dál. Takže kdy budou přijímačky? Máte to tady napsané, tak si to zapamatujte, nebo je to prostě váš deadline. Hlavní termín, řádný, je 12. a 15. dubna. Je to pátek a pondělí. Docela neobvykle to takhle rozřízli víkendem ty dva termíny. Dřív to myslím nikdy nebylo, byly to dva po sobě jdoucí dny. Co s tím naděláte je na vás. Může to být výhoda, že o tom víkendu se můžete připravit. Ale pokud si budete myslet, že se vám ten první termín nepoved, tak si myslím, že to moc příjemný víkend nebude. Takže je na vás, jak to použijete, jak se s tím poperete, ale takhle je to daný. Pokud byste na ten první na ten řádný termín z nějakého důvodu nemohli, tak máte ještě záložní a ten je zhruba 2 týdny potom. Je to koncem dubna a snažte se být zdraví. Jo, myslím si, že s tím byl by s tím jenom zbytečný stres. A je lepší to dělat v tom řádném termínu. Tak. Takže tohle je náš deadline, do té doby se budeme připravovat. No a jak tahle série na tomhle kanále bude vypadat? Takže, nevím, jestli už na něco jste třeba koukali z minulých let, ale já ty testy nebo na ty přijímačky učím tak, že jedu podle Cermat testů vždycky z minulého roku. Budem dělat ty ostrý testy z roku 2023. A u nich vykládám teorii. Dřív jsem dělal i videa zvlášť na teorii, ale pak to vedlo k tomu, že třeba minulý rok jsem měl strašně moc videí a už jsem byl tak trochu kreativně vyšťavený. Prostě to tak bylo. Takže tenhle ten rok teorii moc dělat nebudu a budem ji dělat zase hlavně u těch testů. Dělám obvykle 2 úlohy v jednom videu, někdy 3, ale většinou 2. Takže je tam opravdu dost času na to všechno vysvětlit a podívat se i na nějaký to pozadí, co k tomu potřebujete vlastně umět, abyste to spočítali. Takže nezanedbávám to, není to jenom nekomentovaný řešení nějakých testů, je to opravdu zevrubný vysvětlení, jak se k tomu výsledku vlastně k té správné odpovědi dostat. Udělám minimálně 3 testy, nejspíš ale i všechny 4. Ke 3 se tady veřejně zavazuju, ale já myslím, že dám i 4. Na tu teorii, pokud byste chtěli jako separátní videa na ní, tak se můžete podívat do minulých let. Hlavně za covidu 2020, možná i 2021, jsem ji hodně dělal, protože na spoustě škol se kašlalo na online výuku, ty učitelé to nedělali nebo hrozně mizerně a těm lidem se to hodilo a mělo to docela sledovanost. Takže teorii, separátní videa se můžete podívat do starých sérií. Jak často budu vydávat? Tak, do nového roku to ode mě bude takový lážo-pážo, jo, ještě pohoda klídeček. Nejspíš vydám jedno videjko, kde si vysvětlím vlastně, jak se na to technicky připravovat. A po novém roce to rozbalíme pořádně. Po novém roce minimálně 3 videa týdně, pak už 4 a nakonec třeba 5, co poslední 2 měsíce pojedeme 5 videí týdně. Vydávám, když vydávám takhle často, tak neděle, pondělí, úterý, středa, čtvrtek. Jsou to ty dny, vlastně před kterýma je, je nějaký školní den. Jelikož třeba v pátek večer by se na mě asi moc lidí nekoukalo. Pokud bych nestíhal, tak by se vydávalo i v ty zbylý dny, ale já myslím, že to nebude takový problém. Takže do nového roku pohodička a pak to pořádně rozjedem. Myslím si, že ten nový rok je takový ideální čas, kdy s tím začít. Jo, dá se toho ještě hromada stihnout a dopilovat. Ale není to, že si z toho uděláte středobod života na dlouhou dobu. Takže mi to přijde jako taková rozumná doba. No a jak se připravovat? Na tomhle YouTube kanálu máte neskutečnou hromadu materiálů. Máte tady 4, řekl bych, dost kvalitní série na přijímačky. Od 2020, 2021, 2022, 2023. Všechny obsáhlý, myslím, že všechny mají jako nad 40 videí, některý je přes 50 určitě. Takže hromada času, všechny je můžete využít ve váš prospěch, všechny jsou tak nějak zhruba stejný v tom, že jsou zaměřený na podrobný detailní výklad vlastně těch testů.
A pokud by vám to nestačilo, tak ostatních materiálů je plný internet a nejenom internet. Jo? Já vím třeba, že existují nějaké firmy, které vám nabízejí si možnost jako zkusit, jak to vypadá u těch přijímaček, jo? Že tam jdete, sednete si do nějaké lavice, tak tam vám řeknou, kolik prostě ten dozorce tam přijde, jo? A tady to. Tohle můžete použít spoustu nějakých určitě placený kurzy budou a tady ty věci. Jo? U mě samozřejmě žádný placený kurzy nejsou, já to prostě nedělám, nechci ani. Ale kdybyste chtěli za tu přípravu platit někde, tak máte možnost taky. Tak jo, takže tohle je asi k tomu. Jinak nějaký hodně častý otázky, který bývají, jestli budu dělat nějaký jiný příjmečky, nějaký ty víceletý gimply, nebudu. Za prvý to neumím učit, za druhý, abych na ně sám nešel. A ještě co, tak pokud tohle video vidíte, tak doporučuju tu sérii příjmaček, zvlášť pokud vám to moc nejde, tak sledovat opravdu od začátku. Protože jak děláme ty 4 testy, jo, nejspíš asi fakt všechny 4 udělám, tak na začátku ty první třeba 1, 2 jedu jako víc lehka a u těch ostatních už jako přitvrzuju, dávám třeba důraz na něco jiného, protože beru, že některé věci už jsme prostě za ty 2 předchozí testy zmátli. Takže zvlášť pokud vám to nejde, doporučuji tu sérii opravdu jako sledovat, tak jako máte nějaký své oblíbený youtubery, tak pokud se učíte na přijímačky, tak do toho dubna si mezi ně zařaďte mě a opravdu, když vyjde videjko, tak tam na ten YouTube naběhněte a koukněte se na něj. Jo a poslední věc, normálně to nedělám, ale pokud se chcete koukat, tak dejte odběr, ať vám nic neunikne, do zvonečku vás tlačit nebudu, ale jak už mám těch 91 tisíc nebo kolik, tak rád bych tam viděl tu 100. Takže pokud mi chcete udělat radost, tak tam šoupněte ten odběr. Nic to nestojí a vykouzíte mi tím úsměv na tváři. Když ten mám i teď a to jenom o tom mluvím. Tak jo, takže víme, kdy začneme, víme, jakým způsobem, víme, co v těch videích budeme dělat, víme, jak často budou vycházet a kdyby to nestačilo na Chabadovi, tak máme ještě spoustu dalších zdrojů na přípravu. Tak jo, takže já doufám, že se vám video líbilo, doufám, že se vám hlavně bude líbit ta série, protože tady jenom v podstatě vám slibuju, že jo, slibem nezarmoutíš. Doufám, že se bude líbit celá série a že vám to něco dá. Tak jo, mějte se pěkně, mějte se hezky, na viděnou, na shledanou a ahoj.